V sobotu dne 7. listopadu se na Mezinárodním vojenském hřbitově v Milovicích Mladé uskutečnil tradiční pietní akt. Jednalo se o vzpomínku na více než 6 000 válečných zajatců, kteří prošli místním zajateckým táborem v průběhu první světové války a jsou zde pohřbeni. Přes 5 000 vojáků bylo italské národnosti, zbytek pak tvořili Rusové, Srbové, Češi, Maďaři, Rumuné a Rakušané. Každoroční pietní tradice byla bohužel přerušena po příchodu okupační sovětské armády v roce 1968, která po dobu své přítomnosti v Milovicích hřbitove značně zdevastovala. Po odsunu sovětských vojsk převzalo správu hřbitova italské velvyslanectví a došlo k rozsáhlé rekonstrukci hřbitova, který byl založen před 100 lety. Pietního aktu s vojenskými poctami se zúčastnili starosta města Milovice, inženýr Milan Pour, velvyslanec Italské republiky v České republice Aldo Amati, zástupci Ministerstva obrany České republiky a Itálie, delegace Svazu důstojníků a praporčíků armády České republiky, delegace Svazu letců, duchovní představitelé obou zemí a široká veřejnost. Výraznou skupinu též tvořili zástupci Asociazione Nazionale Alpini, kteří průběh akce několikrát obohatili sborovým zpěvem. Vojenská hudba zahrála hymny Itálie a České republiky. Čestná stráž! K noze! Zbraň! Účastníci aktu se poté rozešli po ploše hřbitova. Významnou tečkou za celou akcí pak bylo odhalení pamětní desky při příležitosti stého výročí vstupu Itálie do první světové války. Investorem bylo Ministerstvo obrany Itálie a odhalovali ji velvyslanec Italské republiky Aldo Amati a prezident Gamingské iniciativy a první viceprezident Asociace památníků Milovice Giuseppe Filippo Imbalzano.